lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska, jelikož je pátek 13., tak si zahrajeme nějaké ty hororovky. Rozdělíme je do různých dílů, takže první díl The Mimic, že dáme play. Absolutně nikdy jsem to nehrála. Já to nějak zeslabím. Tak. Dobré. Save Games Mode. Já nevím, kam mám jít, jo, protože to hraju poprvé. Mě se to nějak laguje úplně. Jo, aha, tady je play, já jsem to trošku create lobby. To jo. Hraju to jakoby poprvé, jo. Chapter 1. Jdeme si normál. Single player. Company. Dneska je pátek 13. a dneska se mi den nějak nedaří, jo, takže jde vidět, že je pátek 13. Kámo. Pozor, hra obsahuje flashing a no. OK, jsme někde tady. Welcome to Arctis, to bude nějaká, co tady mám, inventář, tam nic nemám. Mně se třese úplně obrazovka. Tady je nějaký vchod. To asi tam činí. Já absolutně nevím, kam mám jít. Nikdy jsem to nehrála. Ale jestli budu muset jít do toho lesa, kámo. Tady vchod nevidím, takže... Ale je noc a prší. Kouknu se ještě z téhle strany. Tady nic není. Tady jsou dveře. Jo. Že tyhle dveře jsou zamčené. Možná se pak zkusíme vrátit... ještě tady jsou dveře. Open. Něco se tu děje. Mám zkontrolovat nějaký gym. Já se bojím, že nejsou vybavné. Kámo. Já nemám slov. Úplně pokaděná jsem. Dobrý. Já tady chvilku počkám, jestli se něco bude dít nebo ne, když budu stát na místě. To jo. Tady jsou záchody. Záchod. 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 Nic neobvyklého, tady jsou ty dveře ven. Ale tady jsou dveře.
Ty nejdou tady. Tady v těch skřínkách nic. To je batoh. Tady jsou batohy. 3. Už jsou tam vzadu jak oči. Další batohy. Kámo, já nevím, co mám dělat. Absolutně nevím, co mám dělat. Možná můžu vyjít ven a... Tady jsou nějaký dveře. Kdybych to zbytečně tady procházel. Jasně, že se tady prochází. Musíme zkontrolovat, nebo musíme se dostat na zkontrolovat bazén? Tady je bazén? Kolega hodně zarostlá tělocvična. Zamčený. To asi byla nějaká škola. Když se tak na to dívám. Tady prostě roste tráva? What the hell? Open. Zamčený, super. Kam mám asi jít, když tam je to zamčený? Co po mně chcete? Tyhle. Tady jsou nějaké dveře. Sám jsem se asi nechtěla dostat. Zkusím tyhle dveře. Ty nic. Takže musím jít tam a nezbývá mi nic jiného. Tady to nejde. Já se dostala na nějaký nádvoře. Bože, tady už jsem byla. Tady někde bude ten bazén, no. Co je tohle? Není tohle ten bazén? Jo, tohle je ten bazén. Ale víte, já si chodím rovně, ale já nemůžu už do toho bazénu. Já? Tak už nemůžu. Ani tady nemůžu. Kámo. Tak na to vylíst nejde. Mě už od začátku přišlo. Se lekal pořádná ta hudba. What the hell? Já bych to nebyla úplně v pohodě. A úplně se mi nechce jít do té místnosti. Co tam je za modrý kolečko? To je asi duše.
Jo, to je duše. Takhle velký a je ta tělocvična. No. Jestli na mě něco jumpscare, kámo. Já jako čekám, že tady bude nějaký jumpscare, ale jestli se to úplně, jestli se u toho podělám, jakože doslova. Přijď, teda. Jak jako jít do sklepa? Já nechci jít do sklepa. Mně se líbí ten strom. Okay. Čekaj. Ráda je napodobuje, buďte opatrní, nenechte se oklamat, obraťte se zpět, než bude příliš pozdě. Leon. OK. Já jsem se doslova podělala. Kam? Já už nechci nikam. Jestli to na mě zas přiletí, já ten tablet odhodím. Lidi, víte co? Je zajímavější. Tohle bude teďka konec videa a pak bude part 2 a ten si myslím, že bude zajímavější. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno. Nezapomeňte hodit like, odběr a nezapomeňte si zapnout zvoneček a tohle by bylo všechno. Tak zatím zdar!